šlapej, a šlapej. Pořádně kroky. Pořádně dupej. Šikusek. Kontakt. Gratulujeme, ať se daří ve sportu, nejenom v tom požárním, ale slyšel jsem, že taky hraješ hokej. Tak se dále to pořád, otej, nehazuj, otej! Tak vidím, takže každou. Tak hodně sportovní výstupů a děkujeme za dnešní výkon. Spojka, spojka. Jedem. Po pobědi.
pojď. Mám nahoru s tím. Jeho čas se bude pohybovat někde pod hranicí 8 minut, takže ještě posledních pár metrů.